Zde můžeme vidět bobra evropského. Dokáže ohledat do kolečka celý strom, který tímto pokácí, a padlé stromy pak použije na postavení hráze. A zde už vidíme slovana, který také staví hráze. Jednu hráz postavil i na Hamerském potoce a vznikl tak rybník Vajgar. Bobr žije a rozmnožuje se ve vodě, slovan žije a rozmnožuje se na knížecím hradišti nad rybníkem. A jestli chcete vědět, jak historie Jindřichova Hradce vlastně probíhala, tak to uvidíte, co nevidět.